Dobrý den, mám tady pro vás další výklad. A tentokrát to bude výběr zase. Ty hromádky už mám nachystané. A jsou to karty a tady z tohohle karetního balíčku od kolegy Orákul duše zvířat. A teď si odkryjeme nějaké poselství a pro nás, pro aktuální dobu. Máme 11.11.2020. Otevírá se další transformační brána. A tak se půjdeme na to podívat, co nám karty chtějí říct dnes, 11.11.2020. Co bychom měli vědět aktuálně. Zase připomínám, že ačkoliv si na základě svojí intuice budete sami vybírat z těchto třech vajíčků, z těchto třech hromádek, a tak pořád se jedná o všeobecný výklad. Není v mých silách a v silách nikoho žádné kartářky, aby ten výklad tedy souzněl, aby rezonoval úplně se všemi, kdo ho budou poslouchat. Ale ten, kdo to poselství má dostat, tak ten se k tomu dostane. A i když to nebudete poslouchat 11.11.2020, i když se ten výklad tam dostane třeba za rok, za dva, za tři, a to, co se v něm doslechnete, to, co budu během něj říkat, vás nějak jako zasáhne, zabrnká vám to nějakou strunku uvnitř vás, tak to bude správně. Tak to bude ten správný čas, kdy jste to poselství měli dostat. Ten pařád. A chytře jsem si zapomněla vzít jakékoliv předměty, které bych mohla dát na ty hromádky, aby jsme si je mohli rozlišit, tak jsem trošku zaimprovizovala a půjčila jsem si tady pokojíčku od mojeho syna krtečky. Tak půjdeme si na ty hromádky dát nějaké tady tyhle figurky, tak třeba na tom prvním bude žabička. Na druhý dáme krtečka. Krtečka tady s tou konvičkou. A na ten třetí bude, na tom třetím bude zajíček taky s konvičkou. Ta žabička vypadá takhle. Ať se necítí odstačená, že jsem ji neukázala. Tak jo. Takže vybírejte z těchto tří balíčků. Tohle si dáme na stranu. Balíček číslo 1 a žába. Balíček číslo 2 a krteček s konvičkou, balíček číslo 3 a zajíček s konvičkou. A připomínám, že se ptáme na to, co mám aktuálně vědět. Ať už ten vzkaz je pro dnešní den, pro toto období, pro 11.11.2020, a nebo ať se k vám ten vzkaz dostane kdykoliv jindy. Půjdeme se podívat na ten balíček první, na tu jedničku, na žabičku. Máme si ji takhle sem, pomocnici, a půjdeme se podívat, co mám aktuálně vědět, co máte vy aktuálně vědět, vy, co jste si vybrali tenhle balíček. Ta první odkrytá karta, která vám padla, je žirafa. A žirafa vám chce říci, abyste se podívali na celý obraz. Možná na té vaší životní cestě jste se zaměřili na detail, na jednu drobnost, na jeden detail, na který jste teda fokusovali, na který jste zaměřili tu svoji pozornost. A tahle karta vám říká, že je na čase trošku poodstoupit od té situace a podívat se na to z nějaké jiné perspektivy, možná z ptačí perspektivy. A takhle byste mohli vidět víc. Možná jste se takhle zaměřili na nějaký ten detail, podobně jako puberťák se zaměří na nějaký pupínek, který mu raší teda na čele a pořád si ho nípe před tím zrcadlem. A aniž by si uvědomil, že když by poodstoupil trošku dále od toho zrcadla, že ten pupínek nikdo neuvidí a že to není vůbec podstatné, protože je podstatné pro lidi kolem nás, podstatné pro to vnímání nás. Není to, jestli máme na čele 20 pupínků, ale to, co z nás vyzařuje, ta energie, která z nás jde, to, co nám jde z očí,
když postoupíte trošičku, přestanete si zaměřovat jenom na ten detail a vztáhněte si to opravdu na co chcete, tak byste mohli dostat nějaký ucelenější pohled. Možná teď pro strom nevidíte les. Trošku to přehodnotit, ten svůj pohled na tu situaci, na lidi kolem, sám na sebe a nebo na život vůbec. To nechám na vás. Zkuste si to nacítit tak, jak vy to vnímáte. Kojot nám říkal, abychom důvěřovali posvátným oklikám. Možná tím detailem, na který se zaměřujete, je právě to, že máte nějaký cíl, a že máte nějaké přání, které chcete, aby se vám zmotnilo v tom životě, které chcete, aby se vám splnilo, a ono to moc nejde. A spíš máte pocit, že za tím svým cílem, že jdete nějakými těmi bočními cestami a oklikami. A možná začínáte ztrácet naději, že vás to k tomu cíli dovede, že se tam můžete dostat. A máte možná pocit, že vám někdo háže klacky pod nohy. A že vám ten osud nebo život háže klacky pod nohy, že se to všechno nějak jako zdržuje. Díky nějakým vnějším okolnostem nebo díky čemukoliv. Že máte nějakou vidinu před sebou, teďka půjdu tudy a najednou vám prostě spadne nějaký ten strom přímo do cesty a vy ho musíte nějak jako obejít pro to, abyste se dostali tam, kam potřebujete. Ale co když je to tak správně? Co když se během té cesty těmi oklikami máte něco naučit? A třeba vám něco dojde. Třeba vám může dojít, že ten cíl, za kterým míříte, nemusí být to pravé ořechové pro vás. Třeba vás ta duše, nebo ten osud, ten vesmír vede schválně těmi oklikami. Já neříkám proto, abyste to vzdali, ale proto, abyste si něco třeba uvědomili. Jestli vám to opravdu stojí za to. Jestli opravdu to, kam míříte, je to, kam byste mířit měli. Myslete se nad tím. Kanárek vám přišel říct, abyste zpívali svou vlastní píseň. Co když ta cesta, kterou jdete, ta cesta s těmi oklikami, za tím vaším cílem, který teda sledujete, co když je to nějaká cesta jako s davem? A třeba právě díky tomu, že tam jsou nějaké restrikce, že jsou tam nějaké ty odbočky, okliky, tak třeba právě tím vám ten vesmír chce říct, abyste byli sami sebou a že nemusíte jít tou cestou, kterou jdou všichni ostatní, že nemusíte slepě následovat nějaký proud. Že to, co je dobré pro ostatní lidi, nemusí být dobré pro vás. A možná právě naopak. Tahle karta vám přišla říct, ať jste svý, ať si o tom okolí myslí, co chce, buďte sami sebou. A mějte se rádi takové, jací jste. Zkuste se napojit sami na sebe a třeba přijdete na to, kde vede ta vaše cesta a poskládá se vám ten obrázek. Veverka vám přišla říct, abyste si věřili. Věř v sebe. Možná právě tam, kam vás zavede ten osud, nebo kam se zavedete vy sami, tím, že uvěříte, že ty okliky jsou správné a že to je ta správná cesta a že ta správná cesta pro vás je ta vaše, ne ničí jiná, ale ta vaše, přestože bude třeba jiná. A přestože se to lidem ve vašem okolí nebude třeba líbit, budou si ťukat na čelo, že jste blázen. Co když tam najdete mnohem víc těch oříšků? Věř v sebe. Zkuste se napojit sami na sebe a hledejte odpovědi v sobě. A buďte sami sebou. Ať si to vaše okolí říká, co chce, ať si myslí, co chce.
třeba vás ty úklidky opravdu zavedou k nějakému, já nechci slibovat bohatství, ale k nějaké hojnosti. K nějakému zdroji, nekonečnému zdroji těch oříšků a představte si pod těmi oříšky opravdu cokoliv. Buďte sami sobě tím průvodcem na té cestě. Dobře. Tak. Mějte se krásně, vycuďte si vybrali šabičku a půjdeme na druhý balíček. A to byl ten krteček. Tak jo, půjdeme se na to podívat. Co máte vědět aktuálně? Na co byste se měli zaměřit? A možná uniká. Tak jo. Váška. Váška přináší nějakou pravdu. A váška přináší nějakou pravdu, která ale nám vyloudí úsměv na tvář. Tady tahle váška na téhle kartě nám říká, že pravda předčí iluzi. Iluze to můžou být nějaké vaše plány a nějaké vaše myšlenky, nějaká přání. A ta váška vám přichází říct, že to, co na vás čeká, že je možná ještě pozitivnější, ještě lepší, než to, co si představujete, než to, co si přejete. Tak, jak to bývá v těch modlitbách. A přeji si něco, anebo ještě něco lepšího. Když si ta přání budete vysílat tomu vesmíru, Bohu, nebo ke komukoli se modlíte, nebo ke komukoli vysíláte tato svá toužebná přání. A tak to řekněte. A přeji si vydělávat tolik a tolik peněz, přeji si získat lásku, nebo přeji si, aby se do mě zamiloval ten a ten, ačkoliv to bychom neměli ovlivňovat a osudy druhých lidí. Ale dodejte k tomu anebo něco lepšího. Protože vám pravděpodobně to něco lepšího může přijít. Něco lepšího, než si teď představujete. Něco, v co se ani třeba neodvažujete doufat. To vám ta váška může přinášet. Koliha. Koliha vám říká, abyste si hráli. Hrajte si s těmi svými představami a hrajte si s těmi svými přáními a vizualizujte si je. Třeba když půjdete spát, tak si představujte. Představujte si, jak jste šťastní, když to získáte, to, co si přejete. A jaký pocit štěstí a naplnění a vám to přinese. Zkuste si opravdu sami sebe představovat v té situaci. A hrej si, dovolte si opravdu takovou tu dětskou radost. Nemusíte si hrát jenom s těmi představami, ale vůbec jako takovou tu hravost v sobě probudit. A to, kterou jsme mnozí z nás teda s příchodem do dospělosti ztratili, tu dětskou hravost, probuďte to v sobě. A dětství, ať už hrajete třeba počítačové hry, anebo hry nějaké na mobilu, a nebo třeba ping-pong doma s rodinou, s dětmi, a se sourozenci. Jakákoliv hravost vám přinese pozitivní energii a přinese vám radost do toho vašeho života. Můžete si hrát i tak, že budete vytvářet nějakou nebo budete vyvíjet nějakou kreativní činnost. Můžete začít třeba psát, fotografovat a upravovat fotky. Cokoliv, co vás teď napadá, tak to je správně pro vás. Cokoliv vám teď přišlo do hlavy, tak to je to správné pro vás. Jakákoliv forma hraní. A s tím souvisí teda poselství hvězdice, která vám říká, abyste se otevřeli nekonečným možnostem. Cokoliv si během toho hraní třeba a s těmi představami vizualizujete, cokoliv si budete představovat, tak to se vám může splnit a může splnit více, než si vůbec dokážete představit, protože ty možnosti aktuálně v tento okamžik, v okamžik, kdy posloucháte tento výklad, jsou neomezené. Cokoliv budete chtít, to si v tom svém životě můžete materializovat, to si tam můžete zhmotnit.
A zase se znovu vrátím, já už jsem to tady říkala někdy v nějakém výkladu, že mám pocit, že teď právě nastává a možná ještě nastane s příchodem toho nového roku a doba, kdy my budeme a více schopní a manifestovat v tom našem životě to, co potřebujeme, to, co bychom chtěli. Věřím tomu, že to přichází. Kaprkoj, to je ta poslední karta pro vás. A pro vás, co jste si vybrali balíček číslo 2, tady s tím krtečkem. A kaprkoj vám přichází říct, že máte vždy dostatek. A představte si za tím dostatkem cokoliv a jakoukoliv formu hojnosti, která vás napadne. Představte si peníze, představte si hojnost lásky, představte si jakoukoliv jinou hojnost v tom vašem životě. A takový ten pocit zabezpečení a pocit klidu, pocit naplnění. Možná se aktuálně držíte v nějakých takových myšlenkách, že může přijít doba temna, že může být zlé, že můžou vyschnout nějaké ty zdroje třeba. Když se v takových myšlenkách držíme, tak si to mnohdy jako přivoláváme. Ale když budu věřit, že mám pořád dostatek, že třeba ten vesmír mě v tom nenechá, že mi vždycky prostě pošle dostatek všeho, a co k tomu svému životu potřebu. Ale není to nějaký jako nadbytek, já vás teďka nevybízím k tomu, aby k takovému tomu jako spotřebnímu stylu života, to ne, ale prostě dostatek. To, co potřebujete, a tak to můžete mít, to máte na dosah. To říká Kaprkoj. Neslibuju vám miliony a neslibuju vám ani tisíciony, ale dostatek. Budete mít, nebo máte, podle Kaprkoje, a dostatek na to, abyste dokázali žít v pohodě a v klidu. Věřte tomu. Dobře. Já se ještě dívám tady na ty karty. Tohle jsou všechno zvířata, která se pohybují kolem vody. Možná pro vás takový vzkaz a voda. Živel vody je spojený s emocemi. A možná protože se nám tady poskládaly tady tyhle karty dohromady, tak je to pro vás takový malý vzkaz, že byste v sobě ten živel vody měli posílit a nějak zapracovat na svých emocích. Možná ty emoce máte rozjitřené. Možná to s váma clouma ode zdi ke zdi, tak trošku se hodit do klidu. Asi. Nebo dovolit si ty emoce projevovat. Jestli vás vychovávali v tom, že chlapi nebrečí, nebo že prostě na veřejnosti se nebrečí, tak dovolit si to, dovolit si prožívat ty svoje smutky, dovolit si prožívat ale i ty svoje radosti a naplno nebránit se tomu, neomezovat se v tom. Třeba vám tady tohle, alespoň některým z vás chtěli tyto karty říct. Těm z vás, kdo jste si vybrali balíček číslo 2, tady s těma kartečkem. Tak, přeji vám hodně štěstí. A půjdeme na ten třetí balíček. To je balíček tady s tímhle. Zajíčkem. Taky s konvičkou. Tak, co máte aktuálně vědět? Pavouky mnozí z nás nemáme rádi. Já jsem jedna z nich. Nepovažuji pavouka za miláčka a za mazlíčka. Ačkoliv všichni víme, že pavouk přináší štěstí. Tenhle pavouk a vás přišel vybídnout k tomu, ať může vypadat teda sebe ošklivěji, tak on vám přišel říct, abyste uskutečnili svoje sny. A možná máte nějaké sny a nějaké plány a teď je potřeba teda zatím jít a přestat přešlapovat na místě a opravdu se tím směrem, a kam chcete jít, vydat. A přestat o tom mluvit a začít jednat, vyvinout nějakou akci k tomu, a aby se ty vaše plány a do toho vašeho života dostaly, aby se to zhmotnilo. Aby se to v tom vašem životě mohlo stát.
abyste za těmi svými sny došli. To vám přišel říct tady tenhle pavouk. A chamelon k tomu přidává radu, abyste jednali jako kdyby. Jestli máte nějaké sny, plány a cíle, a jestli prostě chcete něčeho dosáhnout a fakt si to vztáhněte na co chcete, na práci, na vztahy, na koupi domu, na cokoliv, tak zkuste a se alespoň někdy chovat, jako kdyby se ty vaše sny už zhmotnily, jako kdyby se to už stalo. Jestli se to týká vztahů, tak zkuste se chovat tak, jako kdybyste už ten vztah měli. Udělejte si třeba místo ve skříni pro to, aby si ten váš partner, někdo, koho, o kom si sníte, někdo, koho byste chtěli mít ve svém životě, aby tam měl místo v té skříni, abyste tam mohl dát věci. Kupte mu třeba na zouváky domácí. A udělejte mu místo na poličce a v koupelně. A můžete třeba koupit holící strojek a dát ho tam. A jestli se to týká peněz, a tak zkuste si to představovat. A já teda neříkám, abyste se teďka zadlužili a koupili si Mercedes, abyste se zkusili teda chovat jako milionáři, ale a zkuste si vymyslet nějaký způsob, jak se chovat, jako kdybych měl prostě dostatek těch peněz, jako kdybych třeba vyhrál ve sportce, jestli je vaším snem a výhra v loterii. Nechám to úplně na vás, na jakou oblast vašeho života si to vztáhnete. A zkuste si to třeba jenom představovat večer, když půjdete spát, tak si zkuste představovat ty pocity, a jaké byste měli, když by se to stalo, když by se tady tyhle sny uskutečnili. Jak byste se cítili, když byste získali třeba nějakou vysněnou práci. A nebo když by se vám třeba rozjelo podnikání. Když byste úspěšně splnili studium, jakýkoliv sen, který vás teď napadne, tak na ten si to vztáhněte. Protože to zmotnění, ta materializace těch vašich snů, to objevení se těch vašich snů v tom vašem životě může přijít rychle. Protože nám tady přibíhá antilopa. Všechno se to může zrychlit a může se to splnit, to vaše přání, ten váš sen, mnohem rychleji, a než teď aktuálně třeba doufáte. Život se zrychluje. Možná díky nějaké shodě zdánlivě náhodných událostí se to všechno může posunout. Může se to všechno vystřelit dopředu. A třeba se teď cítíte, že jste teda na nějaké startovní čáře a může vás to posunout a mnohem dál k tomu vašemu cíli. Něco tomu dopomůže. Něco dopomůže tomu, aby se ten váš sen, aby začala být teda mnohem reálnější. Aby začala mít už nějaké mnohem reálnější obrysy. A poslední kartou, kterou pro vás mám, je bílý havran, který vám říká, abyste věřili v zázraky. Možná budete sami překvapeni, až se to začne zrychovat, až se ta vize toho vašeho snu začne objevovat přímo před námi. A tak možná budete překvapeni z toho, že se to fakt stalo. To není možný, to snad není pravda. Věřte tomu. Zázraky se dějou nejenom v pohádkách, ale můžou přijít i v normálním, šedním, obyčejném životě. Stačí jim jenom věřit a jít jim možná trošku vstříc. Běžet jim vstříc. Věř v zázraky. To je to nejdůležitější poselství pro vás. Pro ty z vás, kteří jste si vybrali balíček číslo 3. To je s tím zajíčkem. To vypadá jako hodně pěkné poselství a pro tuto dobu. Tak. Popřeju vám hodně štěstí. Samozřejmě, že popřeju hodně štěstí a vám všem, co jste doposlechli tenhle výklad až do konce, a já se s vámi rozloučím. Mějte se moc krásně a zase se brzo ozvu. Ahoj.